Josef Švardala byl znám jako velice schopný výrobce kvalitních likérů, především slivovice. Z nepatrných začátků si vybudoval v Javorníku podnik, který mu byl ovšem v roce 1948 znárodněn. Do mlýna třídní justice se po únorovém puči dostali především majitelé továren, dílen i drobní podnikatelé. Josefa Švardalu zatkli pro podezření z vraždy předsedy místní organizace komunistické strany. Po dvou měsících věznění, těžkých výslechů a týrání se prokázalo, že obvinění je smyšlené a Švardala musel být z vazby propuštěn. Pracovní úřad ho přidělil na těžké lesní práce, ale krátce poté byl už znovu zatčen, prohlášen za nepřítele režimu a odsouzen k 8 měsícům vězení. Pro vážné onemocnění, které ho v kriminále postihlo, musel být například z lékaře propuštěn a nastoupil léčení v Piešťanech. Dne 12. srpna za Švardalou přijela jeho žena s dvěma syny, 6-letým Janíčkem a 16-letým Josefem. Zalec aerotaxi, které se jim podařilo pronajmout pod záminkou, že v Karlových Varech bude pokračovat v léčení, zaplatili předem 10 000 korun. Letadlo odstartovalo ve 2 hodiny odpoledne. Byli někde nad Jihlavou, když Švardala nožem vyzval pilota, aby předal řízení. Řízení od tohoto okamžiku převzal 16-letý Josef. Byl to jeho první let a zároveň let o život. Celá rodina prožila dramatické chvíle nad Českomoravskou Vysočinou a nad Šumavou. Po celou tu dobu držel Švardala pilota v šachu. V 17.45 konečně šťastně přistáli na staništi asi 3 kilometry od obce Aylach, nedaleko Augsburgu v západním Německu, kde se posádky ujaly americké vojenské úřady. Letadlo, které patřilo společnosti SWIT, neboli dříve Baťovým závodům, bylo vráceno do Československa. Švardalova rodina dostala v západním Německu azyl.